Česká štafeta čtvrtkařek vybojovala na mistrovství Evropy 8. místo. Tak, Heleno, vy už za sebou máte nespočet startů v Bydošti, tak jak budete vzpomínat tenhle šampionát? No, bolestivě asi, nebudu spokojená. Já jsem to užila, jak jsem mohla. Zbylo vám vůbec ještě nějaké síly do té poslední disciplíny? No, posledních 50 metrů bylo krušnej, teda musím říct. Jako, byť to delší, tak už asi nedoběhnu. Míšo, pro vás to byl pravdý křest ohněm. Tak jak jste si užila vy svůj úsek? Já jsem si to moc užila, ale trochu mi vypla hlava. A zapomněla jsem, že už nebude v první dráze. Tak jsem přebíhala na poslední chvíli a to jsme nás trochu ztratili, no. Martino, vy jste byla první nepostupující z rozeběhu, hodně vás to mrzelo, tak vynahradila jste si to aspoň v té štafetě trošku. Aspoň v té druhé štafetě jsem si to vynahradila, snažila jsem se, držela jsem se tam aspoň trošku té francouzské, která teda trošku v konci utekla, ale dobrý, aspoň ta dlouhá štafeta vyšla. Marcel, vy jste v podstatě celý svůj úsek už běžela sama, bylo to hodně složité, ještě se nějak kousnout. Složité to nebylo, motivovalo mě to, že někdo mě může dejchat na záda, tak jsem prostě dala do toho všechno. Tak já vám děkuji za ohlasy a moc vám gratuluji.